O křížkách se konala netradiční zimní olympiáda. Pro děti z první třídy a mateřských škol je pořádala místní základní škola. Do přípravy se kromě učitelů zapojili také žáci z 5. ročníku základní školy. Na děti čekaly různé sportovní soutěže, které měly dětem připomenout zimní sporty. A tak děti zkoušely své dovednosti v hokeji, biatlonu, jízdě na bobech, skocích na lyžích, slalomu a krasobruslení. Za splněné úkoly dostávali děti puntíky na papírové sněhuláčky, které si sami vyrobili. Mně se tady nejvíc líbilo to, jak jsem jela po takové lavičce dolů. Nejvíce mi tady líbilo hokej, skákání a pak ještě biatlon. Pokud měli na sněhulákovi aspoň 7 puntíků, čekala je na konci sladká odměna a diplom. Simona Krátká, televize Okřížky.